Mirius FD uvádí. Jejich příběhy znáte. Šípková růženka, Popelka, Sněhurka. Haló, všechny chceme svatební dorty. Takže tři šťastlivci, máte obrázek? Nevšimli jste si, že je to ten samý kluk? To je nesmysl. Ale jeho příběh neznáte. Ach, synku, což tě nemrzí být nenáviděn všemi muži v zemi. Přebral mi lásku! Ale mně se líbí, jak mě ženy zbožňují. Je to jeho dar. Každá žena, která pohlédne do princových očí, jeho úsměvu neodolá. Jeho prokletí. O jeho 21. Narozeninách bude kletba naplněna a veškerá láska zahyne. Jeho vina. To je za 3 dny? Princi Krasoni, je na čase, aby si zvolil jednu pravou lásku a ty ostatní vysvobodil z okouzlení. Brnkačka, dej mi hubana a zachraň nás. A to jako zabírá. Na ostatní ženy v zemi, jo. Měj se. Hustý, to se mi ještě nestalo. Od producenta filmu Shrek. Teď už jen poznat, která z těch 3 je moje pravá láska. Závisí na tom osud celého království. Království má štígro, já tě k ním zavedu. Hned vyrážíme. Ahoj. Držte se. Cítím, že žiju naplno. Naplno to roztočíme? Pro všechnu lásku, kterou miluješ, pomoz mi! V kouzelné pohádce. Tak co máš v plánu? Pravou lásku si zasloužím, jen když splním 3 nesplnitelné úkoly. První, zdolat neschůdnou cestu. Druhý, přežít smrtelný útok. Je po nás! Ahojda, něžné květinky. Wow, mám tě. A třetí, porazit neporazitelnou obludu. Jdeme na to! No, představoval jsem si to jinak. Prince Krasoň okouzlí vás v kinech od 26. září.